Tady u nás na Vysoké škole Báňské vítejte u zahájení grand finále Cryptovasku League BO3 série, tedy do dvou vítězných her Teleinformatika Gymnázium Františka Živného z Bohumína. Tím, že tam nebyla vize vůbec pro Bohumín, tím, co on si tam dal tu viženku a stačilo to teď dive od Siamanyho, ale Siamany tohle až moc přediskoval, dobrý odhození, předvádí MT Dreams, ještě drží Siamanyho naživo, mezi tím na botu, máme jeden kill pro Teleinformatiku tady, ale padají dva pro Bohumín, double kill. Hlavně ví, kde je Siaosi Siamany, už se na něj jde podívat, Siaosi to teď koluje, ale Bubblower je hrozně daleko a tady se obávám, že mu nepomůže vůbec nic, navíc je ještě stažený Alzheimerem Matthewis, životem zaplatí taky, teleport, odpověď Raka, ten si bere první kill jako zpáteční, vidík je taky pod tlakem, tady toho Rak může udělat strašně moc, dva killy už jdou zpět pro Teleinformatiku, Alzheimer bude následovat, Alzheimer dává tun a společně s Protem, tak se dostávají z této situace živí, byl to hlavně Proteus, který tam svému teammateovi pomohl, teď ještě trefuje parádní stun na Raka, ani ta Airy nebude stačit. A Alzheimer teď hodně ohrožuje svůj život, tady se trošku obětoval. Pohodička, skvělý přes build, teď MT Dreams netrefuje ultimátku, vezme toho Drakea. Je to nakonec Bohumín, dva draci pro ně, ale tady by se mohl rozjet Bubblblower a hlavně mohl by se tady rozjet Rak. Double kill jde pro Vayne, triple kill pro Bubblblower, není to kvadra, je to jeden kill, který bere Rak a Proteus. Vůbec neřeší, ale Alzheimer kazí svůj skok. A to bude znamenat minimálně o flash, ale Alzheimer teď musí použít ultimátka od Renaty, která jde na prázdno. Skit potom na Wukonga, pidík explodoval. A je to Bubblblower, který bere další kill, Crash and Guard zatím zachraňuje Siamanyho, tak Siamanyho... Je jako nějaký obrovitánský barel od Sneakyho s krytem. Bubblblower se pouští do Sneakyho. To víceméně Vayna proti celému světu, Bubblblower jde dál, pidík byl zastaven, flash od Bubblblowera, Rak se tam přidal, Proteus. To chce otradit, nemá na to damage, Bubblblower ho dostane se svým klencem. No a tady ještě bude samozřejmě pokračovat Vex, Rak koupí hodně času svojí zóny, Alzheimer padne jako další Rak, dokonce flashne po Roswellovi, ten nemá kam. Bubblblower bere double kill. Teleinformatika vede ve finále Cryptovasku League proti Gymnáziu Františka Živného z Bohumína 1-0. No a s čím teď přijdou týmy jako odpověď, to už se chvíli dozvíme, protože nám začne draft. To... Případ to, že Sneaky šel pryč z komfortu, což byl ten GP, šel na tu OP Kaylu a nemají tak moc hranou gank na botlane. A pidík teď je nakonec chycený, tohle byla velmi dobrá onslaught of Shadows. A Bubblblower zabíjí, tohle jsou důležité killy. Pro Teleinformatiku, Rak skáče dopředu hnedka, ale dostává Wild Growth, takže by měl přežít, i když to bude těsný Rak. Dobré Chompers, pidík tam už půjde, co bude dělat Siamany, nakonec Teleinformatika možná pouští toho Drakea, ne, ještě to zkouší, Siamany je pod tlakem, Bubblblower tak má prostor, tady už MT Dreams, ten doportil, ale Rak padá, je tam i Sneaky, Sneaky bude mít damage, první shutdown a první kill jde pro Jinx, teď je tam Get Excited, skvělej hook od Alzheimera, ale zajišťuje kill. Bohumín! Tady vypadá to, že možná, takže Bohumín bude toho Drakea ignorovat, ne, on nemusí, hrají to pomalu, hrají to správně, tohle je... Tam tu Jinx? Stažený Rak, dobře, si nekupuje čas, a tady Bubblblower má ty kill, jde do flashe, ale má range, pořád na Protea, Proteus, kupuje ale čas a tady je rozpíl, který provádí asasinaci, ta je úspěšná, co ale Rak, ten to může hrát, no jenomže tam můžeme vidět taky, i pokus o finish ze strany Kayle, Sneaky už je v bázi, bere tady ty nexusové věže, no a přeci jenom je tam pořád i ta Kai'Sa, pidík se tam opředuje MT Dreamse, stačí jenom nenechat to recallnout nebo koupit dostatek toho času, navíc pidík nejspíš ještě zabije tohle Shena, je to tak, tohle bude ace pro Bohumín a jdeme do té rozhodující třetí hry. To jo. Tak, takže fantastické první historické finále Cryptovasku League půjde až do toho posledního možného zápasu, rozhodne se tedy v té následující mapě. Jo, tady klidně ještě Teleinformatika může jít i dál. Třeba zemnovi, tam ale teleport od Bohumína. Ten může být potrestaný od Protea, Siamany se snaží zachránit svoje spoluhráče. Tady je ale Sneaky, ten by chtěl vzít Bubblblowera, to je hlavní cíl. Bubblblower umírá. A ani nemůže použít svůj flash, který ten v té situaci neměl, skvělá Alzheimer. Chytá Matthewise, double kill jde pro Gwen. Tohle je kolodý Forge Gater a půjde do 4, tady dive a skvělý kombo o Teleinformatiku. Skvělé. Už se tam sype a navíc ještě může působit i Raka, ale Sneaky ukazuje sílu Gwen. To přežili? Bubblblower totiž byl úplně mimo potom v tom fightu, on tam nedal to správný kombo. A to pokud to chtějí dokončit tohle, ale risky, Bohumín tohle bude trestat. Proteus je dopředu, flash od Matthewise se hned přichází, ale tohle prostě nevypadá dobře. Siamany nezůstane na živu, Sneaky ho zabíjí. Tohle vypadá přímo skvěle, ale pro Bohumín
tady je dost pozdě kolovný Porch Guard a už doportili Sneaky, ten by se o to měl postarat, a i když double kill dává ještě Irelka, tak to je jedno, Sneaky si tady vezme Empty Dreamse, který ho... Sneaky, proto už to půjde flankovat, stun padá na Alzheimera, rovnou se do něj rak pouští, proč ne? Sneaky, tak ten si nedává pozor, místo toho půjde dopředu, proto už má skvělej plank, tohle je výborný CC, je tam mrtvý Jarvan a na druhé straně Nami, Rak to může zkusit vybojovat, stejně tak Empty Dream, Sneaky ale má damage, je tam už ale dobrý anti-heal, tohle by mohlo stačit společně se Siamanem, kde pak má Bubblora, už tam míří Sneaky a Roswell, jsou poslední živí hráči, Sneaky i Roswell utíká. A pozor na tohle Ačko! Ne! Blower zastřelen! Rak dokonce na split pushy, pozor, by si měl na pidík, ten je zastavený a odchytený. Chyta pidíka, Sneaky to musí vrátit, jinak tady Boumín může prohrát Roswell, už to vrací, Sneaky kupuje hrozně moc času, ale Zajmer tam jde, ten se taky Proteus. Lanterna. Roswell to má, bere další kill pro sebe, tady dochází damage, tele informatice, tohle je Roswell, tohle je Kaiser Show, je tam Rak, který se teď respawnul, ale nemá damage, jenom aby se tradenul na Alzheimera, to je málo, pořád to tam ještě tankuje Sneaky, Siamany a Empty Dream G. Pokus o death bush, ne, tohle je tohle ten informatice nevíde, rychlej shutdown, rychlej burst, ten elder tam pořád je, Rak teďka musí udělat skvělou práci taky, Raky dělá, oni vyhrávají, ale ne, tohle je pasiv kontry Sandry, triple kill, jde pro Prote a kvadra kill, máme hotovo a Gymnázium Františka Živného z Boumína vyhrává první sezónu Kryptova Skulík. GG well played, Boumín to nakonec zvládli a po nervy drásající sérii až do posledního momentu, měli jsme tady Eldry, měli jsme tady chaotický tancovačky o Eldra, tak Boumínu se to podařilo a tale informatika nakonec padá ve finále Kryptova.